Čau, já jsem Saneček 11 z Geekkeeper.cz a já vás vítám u dalšího unboxingu. Dneska si rozbalíme a ukážeme a vyzkoušíme tohle vodní chlazení od společnosti Be Quiet. Je to vodník tadyhle vlastně s 280 mm radiátorem, takže jsem na to zvědavej, jak to bude účinný, protože já teď mám sice vodní chlazení, ale to je o dost menší a užší a tohle to má vlastně radiátor s dvouma ventilátorama, takže tím pádem tam bude celkově pravděpodobně to chlazení lepší a bude to líp chladit ten procesor, takže možná si budu moct díky tomu i ten procesor celkově i líp přetaktovat a víc přetaktovat, takže jsem na to hodně zvědavej. V dnešním videu si tady tadyhle ten chladič vodní rozbalíme a potom si ho otestujeme a porovnáme si celkově teploty s tím mým předchozím nebo s tím mým ještě zatím současným vodníkem od NZXT a uvidíme, který z nich bude lepší a účinnější, ale myslím si, že je asi tak nějak jasný, že tadyhle ten už jenom protože má celkově větší ten radiátor. Zároveň bych vám chtěl připomenout, že vlastně aktuálně trvá pořád ještě soutěž se společností nebo ve spolupráci se společností Be Quiet, která právě poskytla i tohle z toho vodníka do tohohle z toho videjka, tak společnost Be Quiet s náma spolupracuje i na soutěži, která aktuálně trvá. Dávám ji dolů do popisku videa, už jsme ji asi před 14 dnama zveřejňovali, ale ještě do dneška trvá tadyhle ta soutěž, takže rozhodně doporučuji se podívat a zúčastnit se, pokud jste se ještě nezúčastnili. Dobře, ale dáme se teda do rozbalování. Ano, jsme tady zblízka, jak jsem již říkal na úvod, tak tadyhle ten radiátor má tedy šířku 280 mm, což je opravdu hodně a je to, myslím si, že skoro jednou tolik jako ten náš současný chladič. Samozřejmě tadyhle ten chladič podporuje i celkově všechny možné moderní platformy Intelu i AMD, uchladí dokonce až 400 W TDPčka, takže myslím si, že to bude hodně v pohodě ty teploty a zároveň zde máme taky dva ventilátory Be Quiet Pure Wings 2, který už mám vlastně teďkon i stejný, nainstalovaný v té svý počítačový skříni od Be Quiet a jsou opravdu dost tichý, takže myslím si, že i hlučnost by mohla být celkem dost nízká. Tak už se ale podíváme dovnitř, roztrháme pořádně ten igelit, tu folii. Ještě jednou ukázka belení bez té folie, aby se to neodráželo a myslím si, že se můžeme pomalu podívat konečně dovnitř do toho balení. Tak já se to pokusím nějak opatrně otevřít. Tak, jako první tady máme klasický manuál, ten si myslím, že do toho se v tomhle tom případě radši podívám, protože většinou instalace chlazení bývá malinko náročnější, tak uvidíme. Tak, tadyhle už máme jednotlivý ty části. Jako první tu máme ventilátory, ano. Pure Wing 2, jak sami můžete vidět, jsou tu dva teda, jak jsem již říkal, a měly by se dát připojit normálně přes čtyřpinový konektor, buď to do základní desky, anebo v případě té naší počítačové skříně i do speciálního kontroleru. Ohledně těch ventilátorů konkrétně se jedná o 140 mm ventilátory s tím, že maximální jejich rychlost je 1600 otáček. A co se týká hlučnosti, tak ta hlučnost by měla být, pokud bude rychlost na 100%, tak by měla být 37,3 decibelů. No tak uvidíme, číselně nám to zrovna moc toho neřekne, tak uvidíme, jak to pak bude reálně slyšet. No a dáme se na rozbalení již té hlavní části vodního chlazení, čili vodní pumpy a radiátoru. Tak máme to celé obalené zase v igelitu, takže já to opatrně nějak vyndám. Na té procesorové části si můžeme všimnout konektoru dalšího 12V, který připojíme buď to zase do základní desky nebo do toho kontroleru. A musím říct, že vypadá dost dobře, když si otočíme tu procesorovou část, která se potom přímo přidělá na ten procesor, jak hezky je taková čistá. Ještě samozřejmě se od toho odlepí ta folie, ale to udělám až potom nakonec, ale je taková hezky. Že odráží pěkně. OK, dobře. Tak si vyndáme už i radiátor přímo. A opravdu je to docela dost velký. Mělo by to celkem vážit lehce přes kilo. To chlazení, což je docela dost. A to do toho, pokud se nepletu, nejsou teda započítané ventilátory ještě. A vlastně jak to funguje, tak to funguje tak, že tam máme kapalinu, která tam protejká přes tu procesorovou část, kde se ohřeje, tím schladí procesor a to teplo odvádí toho, do toho radiátoru, kde se ta kapalina zase zpátky schladí, tím, že přes to žebrování tam vlastně proudí vzduch studený a potom zase ta ochlazená kapalina jde zpátky do té procesorové části a tam se opět ohřeje a takhle pořád dokola to jde. Tak máme rozbaleno a myslím si, že se můžeme dát rovnou do instalace.
OK, takže ten vodní chladič mám už nainstalovaný a musím říct, že super, jsem s tím opravdu zatím hodně spokojený a ty teploty jsou docela dost znát. Ono aby ne, když je tak velký ten radiátor, ale stejně. Každopádně už jsem zkoušel i lehce nějaký přetaktování a tak dále, ale to si necháme až na nějaký třeba někdy další video, pokud byste o to měli zájem, a až taky nějak udělám nějakou stabilní frekvenci tam najdu a voltáž a tak dále. Ale teď se s tím už ani nechci zabývat, protože mám teď hodně práce a to přetaktování je proces na docela dlouho, abyste opravdu to stabilně otestovali a tak dále. Každopádně ohledně teplot teda si určitě řekneme, tadyhle ty teploty celkově, co jsem porovnával, ten předchozí chladič NZXT Kraken X41 a tenhle ten nový chladič od Be Quiet, tak jsem celkově ty teploty měřil při 24 stupních v této místnosti a skládá se to z dvou testů, jeden je v klidu, kde to nebylo skoro vůbec vytížený ten procesor, a druhý v zátěži, kdy to opravdu bylo na max zatížený ten procesor. Klidová teplota toho vodníka NZXT Kraken X41 byla průměrná 37 stupňů Celsia, minimální 36 stupňů Celsia a maximální 50 stupňů Celsia. Když to porovnáme, tak Be Quiet mělo zase v klidu, nebo tenhle ten nový vodník od Be Quietu měl v klidové teplotě průměrně 29 stupňů Celsia, to je docela dost rozdíl, minimálně 28 stupňů Celsia a maximálně 32 stupňů Celsia. Tam není tak velký skok, takže to je docela dobrý, a krom toho ta teplota je docela dost rozdíl, vlastně ta průměrná tam je rozdíl 8 stupňů. A teplota při maximálním vytížení procesoru je u NZXT Kraken X41 průměrně 58 stupňů Celsia, minimálně 50 stupňů Celsia a maximálně 64 stupňů Celsia. U Be Quiet je to průměrná teplota při tom nejvyšším zatížení 49 stupňů Celsia, minimálně 40 stupňů Celsia a maximálně 58 stupňů Celsia. Takže opět je tam dost velký rozdíl, takže ta průměrná teplota je vlastně nižší o 9 stupňů Celsia, což je taky docela dost znát, a kor, když budeme třeba přetaktovávat ten procesor nebo tak, tak to bude taky dost dobré. Pokud se říkáte, co udělám s tím NZXT vodníkem, tak ten si dám teďkon do toho nahrávacího počítače, kde jsem teďkon měl zatím nějaký, já nevím, HyperX od Coolmasteru, myslím, že chladič, což byl normálně klasický chladič jenom s ventilátorem, nebyl to žádný vodník. Takže to bude upgrade i pro ten nahrávací komp, a v tom herním teda mám tenhle ten Be Quiet chladič. I vypadá dobře a je dobrý, že jak mám tu Be Quiet screen, tak to tam všechno ladí k sobě tím designem a i to tam všechno je proto přesně udělaný, třeba z dířky na ty šroubky a tak dále, všechno to tam hezky navazuje, takže super. Jediný takový mínus, ale nevím, jestli to vůbec mám říct, takový mínus toho Be Quiet, ale je to jenom tak, když to vezmu v porovnání s tím NZXT, tak jsou dvě. Jedna věc je ta, že si nemůžu tam aspoň zatím z toho, co jsem našel, respektive možná by to šlo přes nějakou externí utilitu nebo přes nějaký externí kontroler, ale sám osobně ten chladič nemůžu tam regulovat otáčky. Musel bych to připojit ještě do něčeho, přes co by to šlo regulovat ty otáčky, ale není tam, že bych mi to připojil třeba přímo do interního USBčka a mohl to tam celkově nastavovat ty otáčky toho ventilátoru nebo případně té pumpy. To tam nemůžu, to u toho NZXT šlo. Tak to je tak jediný mínus, a respektive jedno z těch dvou mínusů, a druhý mínus, ale to druhý mínus, to už opravdu jako se nevím, jestli se dá brát jako mínus, ale že tam nejsou žádný LED diody, není to podsvícený, nějak to nesvítí. Což to NZXT mělo, že tam svítilo to logo. Ale to jako je fakt jenom taková blbost, jo, takže to je jenom takový úplně mikro detail, a myslím si, že nejdůležitější jsou ty chladící vlastnosti, které si myslím, že u toho Be Quiet jsou hodně dobrý. Kromě toho tím, že tam máme nainstalovaný tam ty tichý ventilátory Be Quiet, tak možná, že ta regulace těch otáček celkově by ani nebyla potřeba. Těžko říct, ale přece ta regulace by tam celkem mohla být. Ale musím říct, že fakt dobrý, ty teploty super, takže bezva. OK, já se s vámi rozloučím, pokud se vám video z dnešního unboxingu a testu tadyhle toho vodníka líbilo, určitě ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, pokud chcete mít informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe. Určitě v popisku videa čekujte tu soutěž, o který jsem vám říkal na začátku. Zároveň v popisku videa najdete taky odkaz na můj real life kanál, kde dávám různě vlogy a všechno možný, a taky samozřejmě tam najdete můj Instagram, kam dávám fotečky různě, třeba i ze zákulisí a ze všeho možného. A uvidíme se zase někdy příště. Nevím, proč se tady pořád točím na ty židle. OK, loučím se a čau.